Zabil někdy Ježíš Kristus někoho? Žral snad maso? Zabíjel zvířata, aby mohl žrát maso? To dělal Ježíš Kristus? Chodil Ježíš Kristus do války zabíjet lidi? Ne, nic toho nedělal. Takže vidíte, že jít do války a zabíjet kohokoliv, ať zvířata nebo lidi, je zbabělost. Byl Kristus zbabělec? Nebyl. Kristus byl hrdina, protože nechal všechny naživu žít. Nikdy nikoho nezabil a proto Kristus je hrdina, protože nikdy nikoho nezabil, ani nesežral. Vidíte, že jít do války je ta největší zbabělost. Zabít zvíře je ještě větší zbabělost, protože zvíře se nemá jak bránit. Myslíte si, že se může zvíře ubránit, když na něj střílíte z dálky? Ze vzdálenosti 200-300 metrů? Nebo z 50 metrů se 100 metrů? Zákeřně schovaný v křoví? Má nějakou šanci takový zvíře se bránit? Ne, to je zbabělost. Lidská myslivecká zbabělost. Zabít ochočený zvíře domácího mazlíčka svého souseda, to je zbabělost. Zabít svoje prase, který je na vás zvyklý a celý život s váma vyrůstalo v chlívku vedle vašeho domu, tak zabít ho, to je zbabělost. Zabít slepici, která je na vás zvyklá celý život a najednou vám rupne v bedně a vy jí useknete hlavu, to je zbabělost. Rupne vám v palici a jdete a zabijete svoje prasátko, to je zbabělost. Jít koupit maso do obchodu, to je zbabělost. Protože podporujete vraždění zvířat a vraždění zvířat je zbabělost. Protože hrdinové nechávají naživu všechny žít, včetně zvířat, včetně lidí, všechny. A Kristus pláče, když vy zabijíte zvířata, i když zabijíte lidi.